Ukrajinec Mazur a třetí Alžířan Osin. Memoriál Josefa Odložila a také disciplína právě po něm pojmenovaná, po legendě českého atletického světa, která získala na olympijských hrách v roce 1964 v Tokiu stříbrnou medaili. 1500 metrů, to je právě jeho distance, na níž poběží vybraná skupina závodníků, které si představujeme v grafice, včetně zajímavých Čechů. Filip Toul, to je mladý nadějný běžec, tady ale právě vidíme Josefa Odložila, který se zapsal do dějin české, potažmo československé atletiky právě především tím, že v roce 1964 získal jednu ze dvou československých medailí z atletiky na olympijských hrách. Tu druhou a rovněž stříbrnou vybojoval Ludvík Daněk. Je symbolické, že právě po nich pojmenované atletické mítinky se na přelomu května a června konají v Česku pár dní po sobě. Tady je Filip Sasínek, který letos často plní roli vodiče na diamantových ligách při delších bězích na 3000 metrů. Kromě něj, jakožto velkého favorita, kterému je 30 let, uvidíme také další dva zajímavé české běžce zase trošku jiných generací. 24-letý domácí běžec Dukly Jakub Davidík nedokončil v pátek v Bydhošti, ale v hale si přitom letos zaběhl osobní rekord při druhém místě. A pak také 19-letý Filip Toul, který byl loni nejlepší z Čechů tady na Julisce, když skončil na 11. místě, a vzhledem k jeho nízkému věku, nebo teprve 18, tak se mu daří opravdu velmi dobře. Národní rekord 20 let 3:39:14 zaběhl právě přesně před rokem na Julisce a stejně tak se mu povedlo dostat na první místo domácích tabulek v dějinách i na tisícovce a míli, tedy méně tradičních distancích. Také byl loni šestý na mistrovství Evropy juniorů v Tampere. Závod už začal i za účasti řady kvalitních mezinárodních běžců. Jmenujeme Ira Jamese Gormleyho, který má solidní osobák 3:36:25. Je tam také Alžířan Mohamed Drabli, který byl loni na Odložilovi šestý. Alex Pintado, teprve 19-letý Španěl, už má ale bronz z mistrovství světa juniorů 2024. Brit Ted Higgins běží už 9. 15 stovku této sezóny. Johan Lobles a Jesse Fockenroth, to jsou zase nizozemští spolufavorité. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Doufáme, že české barvy budou co nejvýše. Filip Sasínek se drží hodně nahoře, přímo za tím vedoucím vodičem, kterým je Bosňan Abedin Mujezinovič. Sasínek si evidentně věří. V Šanghaji v Xiamenu se tedy zúčastnil na diamantových ligách závodu na 3000 metrů jako vodič a pokaždé s ním ti elitní běžci byli spokojení, akceptovali jeho tempo a Sasínek odstupoval právě v těch situacích, kdy měl. Letos vyhrál před mladičkým Toulem národní šampionát v hale v Ostravě. Také běžel v Bydhošti, tam byl v pátek 10. za 3:40:80 a to přeci jenom je více než 6 vteřin za jeho osobním rekordem, který předvedl loni na Zlaté Tretře, kde ve skvělé konkurenci obsadil 10. místo. Sasínek tedy druhý, na třetím místě nadějný Španěl Pintado a čtvrtý je nizozemec Lobles, který už dvakrát v kariéře dokázal také běžet pod 3:40. Teď už odstupuje vodič, Pintado se drží za tím stále vedoucím reprezentantem Olympu Praha Filipem Sasínkem, který tedy udává tempo a budeme vbíhat do posledního kola. Teď už před Sasínka jde vysoký Pintado, třetí je stále Lobles. Mezi nimi, nebo tedy za nimi ještě je taková drobnější mezera, ale pravděpodobně to tam ještě další běžci budou zbíhat. Sasínkovi se daří nepustit Pintáda do žádného výraznějšího trháku. Naopak to vypadá, že Lobles už trošku ztrátu nabírá a Sasínek si zase vybíhá tak, aby mohl atakovat vedoucí místo Pintáda. Ještě před náběhem do poslední zatáčky Sasínek jde do čela a Pintádovi evidentně energie dochází, protože před něj se snaží dostat i nizozemec Lobles. Uvidíme, jestli ještě někdo
z dalšího pole závodníků bude mít silný finish, mohl by, protože se tam žene i Higgins, který teď ze druhé dráhy jde do mohutného finiše, stále první Filip Sasínek, ale už to neplatí. Ted Higgins přebírá vedení, Pintado druhý, i Lobles má silnější finish než český závodník a Ted Higgins nakonec vyhraje s přehledem v čase 3:37:67. Více než 5 vteřin za rekordem mítinku v držení Bahrajňana Michua z roku 2017. Ted Higgins nejlépe takticky zvládl tento závod. Vůbec se nevysiloval v prvních 2 kolech během na čele té skupiny závodníků. Druhý Lobles, osobní rekord 3:38:04. Ale toto je tvář vítěze. Na začátku posledního kola bylo vidět, že Sasínek trošku zavrávoral poté, co ho Pintado předběhl a Sasínek se lehce podíval směrem ke svému soupeři. Nakonec skončil Filip na 5. místě v čase 3:38:83. Za ním 6. Filip Toul 3:39:14. Úplně na setinu stejný čas, jako předvedl na Julisce loni. Tak to je neuvěřitelné, že si vyrovnal osobní rekord a zase i ten národní do 20 let. Ale pozornost míří především na teda Higginse. Subák 3:37:36 loni ve Twickenhamu, který známe především díky rugby. Teď už se pojďme podívat na rozhovor s Nikolou Ogrodníkovou, dnešní vítězkou závodu štěpařek. Nikolo, jak jste spokojená s výkonem těsně pod 60 metrů? Tak jo, určitě já to dneska beru, já si myslím, že to je jako dobrý výkon po té Ostravě určitě. Já to beru jako první závod, protože ta Ostrava byla jako hodně špatná, co se týče podmínek, ale dneska to bylo velmi náročné skrze tu tyč, no. Jaký je těžký návrat po mateřské pauze? S čím se třeba perete? Upřímně myslela jsem si, že ten návrat bude daleko dřív, ale to tělo prostě nefungovalo, takže asi s tím jsem se prala, nebo ještě stále, jako je to takový, že pořád to není úplně perfektní. Jsou tam nedostatky, no, chyběla mi ta kondice, takže to jsem pořád řešila. Dneska teda ty nohy běžely dobře, ale technicky tam některé prvky jakoby chybí, takže se to musí doladit, vyházet, vyzávodit a říkám, dneska jsem bojovala